Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War. Warhammer. Z nového DLC. The Grim and the Grave. Sakra, jsem to úplně zapomněl. The Grim and the Grave, myslím, že se to jmenuje. A my hrajeme za říši. Dokončil se nám tady výzkum, respektive otevřel se nám tady výzkum technologie. Lidi to mají zase trošku jinak, než bestie, než zelenokošci, než asi všichni ostatní, nebo každý to má trošku jinak. A lidi to mají tak, že s každou budovou, nebo s určitými budovami, se vám, které postavíte ve svých městech, se vám otevřou určité možnosti, co vylepšit, vyvinout, vynaleznout. A my máme možnost, potom jsme postavili schromaždiště, vycvičit nebo respektive vyvinout seržanti státních jednotek, což je technologie, která přidává zkušenost plus 2 pro říšskou pěchotu při naverbování. To se mi zdá ze začátku jako jedna asi z nejlepších možností. Pak je teda ještě velení. Velení taky není úplně špatný, ale myslím si, že těch možností, jak zvednout velení jednotek, je docela dost, takže to není úplně priorita. A rychlost je taky zajímavá věc. Ale mně se líbí tohle. Takže tak. Sice je to až za 8 kol, takže teďka se to nepočítá úplně, ale je to fajn. Tak, já se potřebuji podívat, co oni tady mají za jednotky. Tak, mají tady hrdinu, která je tak na půl kaput. A mají tady kopíníky, šermíře a kušníky. No, kušníky, budeme jim říkat kušníci. A Grunburg má dalších 5 regimentů. To jsou, kolik to je, 5 pěchotních, 7 pěchotních regimentů proti našim 8 pěchotním regimentům. Proti jednomu střelci z kuše. Že by se mi úplně chtělo do toho jít teďka, si myslím, že to bude tak natěsno. Ovšem, v příštím kole oni doplňují stavy a postaví další jednotky, takže to se zdržíme akorát. A myslím si, že jako máme převahu, to zvládneme. To zvládneme. Podívám se do Aldorfu. Veřejný pořádek je minus 4 a klesá minus 2. Já si myslím, že my si ho teď můžeme dovolit tu provincii nezdaňovat. Přijdeme s tím sice opět se zlaťáků, ale trošku zase zvedneme veřejný pořádek. No a my zautočíme. Hradby by tam být neměli. Ti dva hrdinové jsou teda trošku blbí, ale myslím si, že to bude v pohodě. Na koho útočíme? Na toho slabšího. Ten přijde jako posila. OK. To není vůbec špatný. Jdeme na to. Mimochodem, jestli jste si toho nevšimli, tak si toho všimnete za chvíli, za hodně dlouhou chvíli, až si to načte, ale už mám novou kartu grafickou, takže to sledujete všechno v krásných a úžasných 60 fps. 60 fps, to je tak krásný. Nic se to, neseká se to, jede to plynulé, hezky. Akorát si to trošku zahřívá teda z nějakého důvodu ta karta, ale toho s tím nějak budu muset přežít. Tak, máme 3 pěchotní regimenty, nebo 3 šermíře, 3 kopíníky, 3 regimenty kopíníků, jedny kušníky, jedny tu domobranu, jezdce a flagelanty. Tak flagelanti budou hrát asi hlavní roli. Podívejte se, jak je to krásný. Máme stíny. A je to plynulý všechno. Úplně to drží 60 fps. Budeme se kochat, jo, ze začátku. Budeme se kochat, protože ty jednotky vypadají úplně jinak, než vypadaly předtím. Ten sice teda nic nemá v ruce, asi si zapomněl vzít zbraň. Tohle taky. A už má zbraň. Koukejte na to, to vypadá tak luxusní, že skoro přečtete, co to má napsáno. To bude nějaká básnička od Nerudy. paráda. Až si říkám, že jsem to měl normálně natočit znova, od začátku úplně celý. Co tam je napsáno? Myrmidia.
Myrmidia, ok. A tady? Solinvictus. A jsem si říkal, že jsem to měl natočit celý od začátku s novou grafickou kartou. No, dobrý. Tak. Jasně. Někde tady mám takový pocit. Mám takový neblahý tušení, že budou tady. My bychom mohli jít lesíkem. A taky, že půjdeme lesíkem. Volkmar the Grim. A prvé půjdou dva plní regimenty. Po stranách je budou jistit kopíníci, kdyby náhodou měli nějakou jízdu, kterou teda nemají, protože víme, co mají. Budeme hrát, jakože nevíme. Třeba mají jízdu. Ne? A střelci doprostřed. Flagelanty zatím dáme bokem. Tyhle ty trošku pochroumané jednotky dáme takhle dozadu. Ty půjdeš dopředu, aby měli všichni pokrytí velení. A co s tou milišou? Hlavně co s jízdou? Jízdu úplně doprava? To nestihne ta jízda. Jízdu můžeme nasadit sem. A miliš flagelanty. Kam ještě flagelanty? Flagelanti budou tvořit takovou zajímavou... Víte co, my flagelanty dáme takhle úplně... Že bychom je dali dozadu? Že by to bylo taková jakoby... Víte co, otevřít. A takhle se to celý jakoby uzavře. Ten kotel tam pak. Ale já jsem si minule teďka říkal, že bych flagelanty posílal samostatně. Tohle je hlavní voj, na který se oni budou soustředit. A flagelanti budou víceméně samostatně. No vás můžu předsunout, ale vás můžu předsunout leda tak kam. Leda tak sem, skrytí, výborně. OK. Já, oni jsou tamhle, sakra. Dobrý, OK, přesuneme takhle. Takhle. A mají všechny, dáme jako posily mají, ale všechny. Dobře byl, protože byl v té osadě, nebyl kousek od osady, ale v osadě, takže tam nehrajou roli posily. Dobrý, ježiš, to je tak luxusní, jak je tady všechno plynulý. Všechno 60, 52, jak to, že to klesá? Tak je pocit, že jsem to dal... všechno to je na vyšší. Jo, to jde až na ultra. No, tam už nezvládá procesor, si myslím. Tam už lehce nezvládá procesor. Tak, flagelanti... flagelanti budou točit z otevřeného toho, no, to se mi moc nelíbí teda. Že by útočili takhle jako otevřeně. A tady se mi nelíbí ta lensta. Tak, ale budete útočit z lesa, hoši. Já vám nechci radit, ale kdybyste si sundali ty zvony, běhalo by se vám líp. Hlavně byste nebyli slyšet na míli daleko. Volkmare, ty bláho, nepředbíhej, dostane se na tebe. My bohužel žádný kouzla nemáme. Nemáme žádný esa v rukávu. Nemáme žádný rukávy. Tak. Volkmar,
vůbec nás nebudou čekat tady. Koho potřebujeme sejmout? Že by útočili na charge. Ne, oni se dostaví zase. Špálej. Palte na střelce. Palte. Ne, fuck off. Ne. Až to zpomalíme. Tak. Flagelanti. Jízda. Jo, já jsem mimochodem přišel na to, jak s těmi otáčkami, protože když uděláme takhle prudkou otáčku, tak tahle ta část je moc krátká na to, aby oni udělali charge. Takže ty zatáčky musí být krapet plynulejší. Aby ta jednotka mohla udělat charge. No, steč v podstatě, že jo. Hele. Takhle. Tak, dobrý. Tvé skryté jednotky byly odhaleny, ale ne. Co budeme dělat? Přestaňte pálit. Jede tam jízda. Už zdrhaj. Sem. Charge. Tam se kochat, je taková easy bitva. Zrádci! To by to chtělo ale poslat sem. Tak. A hlavně náš vůdce by se tam mohl trošku zapojit. A tihle cti mě trošku štvou. To můžu zvládnout těma pistolema. Jsme trošku připíchli. Připíchli k tomu šutru tady. Jaká mohyla. Obelisk. Ty krásu, na to jde dobře tenhle ten. Ten regiment se trošku bortí. Palte na ně. Tam je kopec. Můžu se vylézt na kopec. Hohoho, ty krása. A sakr. Už zdrhaj. Pal. Co ti chybí? Neztrácej hlavu. Tahle jednotka to docela schytává. Jestli tady dělej úplný hovno. Mí ty jednotky... Je tady nějaký příkaz? Není žádný příkaz. Oni prostě dobojujou proti tomu regimentu, se kterým bojovali. A to je všechno. A skončej. Už nebojujou dál. Ani proti tomu regimentu, který tam je hnedka vedle. Jo, jen zdrhejte, rebelové. Výborně. Vítězství. Všichni budou pobiti, protože bránili hrad. 200 ztrát. Jo, to není úplně tak hrozný. Myslím, že s těma lidma to bude trošku horší na ztráty asi. Ty jednotky nejsou zas úplně tak silný. Ty základní. Jako u orku je to taky samozřejmě, nebo u zelenou, jako jsou podobný, ale tam bychom třeba za základní jednotky měli používat gobliny. Ale ty jsou absolutně nepoužitelný. Takže základní jsou v podstatě orčí válečníci a ty jsou silnější, si myslím, než šermíři třeba. Tak, jinak kolik nám tady zabili? 50, 53, 51, kolik? 36, 60, 49, 35, 44, 94 jízda, pěkně. A my to obsadíme, protože je to v rámci naší provincie.
výborně zemřel v bitvě u Grunburg. Lektvar odolnosti, Sigmarovi synové, mimochodem proslulé jednotky, mimochodem sice jste mi to určitě psali, ale vzhledem tomu, že to nahrávám ještě předtím, než vyšlo první video, tak... ano, super, díky. Tak vím, že se to... Ano, musíme se střetnout. Ano, výborně, díky. Musíme se střetnout tady v bitvě u krvavých borovic a vím, že se proslulé jednotky verbují tady, tak. Což možná si naverbujeme Sigmarovi syny. Asi jo, co? To bude docela šikovná záležitost. Strašně se mi líbí, že se jim rychle doplňují ty jednotky. To je super. A ještě naverbujeme co? Naverbujeme určitě ještě ušníky. Počkej. Jo, aha. Aha, to je okamžitý. Tak to beru. Tak to je super. Schválně, můžu je naverbovat pak znova, když mi zemřou, nebo nemůžu? Asi nemůžu, co? To uvidíme, až mi zemře tady ten regiment, což bude asi docela brzo, jak se znám. Tak, Ještě jedny šermíři by to chtělo. Trošku podpořit ten náš střed bojovej. Tak, výborně. Možná jedny, ale to už nemůžu. Jednu domobranu, svobodnou kumpany, aby trošku dělali překvapivý přepady z lesů. Takhle skřídela do týle. Dobrý. To by bylo. Co ve městě? Co Grunburg? Jak je na tom? Minus 5 pořádek. To není moc dobrý. Mimochodem, myslím, že můžeme... Nemůžeme, ještě nemáme přebytek. Dobře, ještě jedno kolo. Tady taky nic nemůžeme. Konec. Bod schopnosti. Tak, výborně. To je přesně to, co jsem chtěl. Plus 3 obrana pro kopijníky, šermíře a vojáky s halapartnou. Bomba. Tak. OK. Talabekland. Máme s nimi dobrý vztahy. Řadí síly 23, kde jsou? Tady jsou, my jsme tady. Dohoda o neutučení. Proč ne? Trpaslíci. Přidat se do války proti... Jo, počkej, takhle. Oni nám nabízejí, že se přidají do války a chtějí 100 zlaťáků. Otázka. Mohou trpaslíci zajímat města lidí? Anke je pocit, že nemůžou, že? Protože trpaslíci můžou zajímat města zelenokošců. Proč ne? Můžeme to zkusit. To je to sice zvláštní, teda, že trpaslíci takhle přišli a řekli, hele lidi, nechcete pomoct tady s těma vašima rebelama? Místo toho, aby byli rádi, jakože se tam mlátějí. Ta diplomacie tady, to je úplně úplná novinka, teda. Po těch sériích se zelenokošcema a s bestiema, kdy o diplomacii tam v podstatě nezavadíte. Ale ty jo, už máme skoro doplněný stavy. Ještě počkáme kolo, pak se vydáme na cestu, protože než tam dojdeme, tak to bude zase 2 kola trvat. Tím pádem se to doplní už automaticky. Tak, my tady vylepšíme tohle sídlo na tuhle úroveň, což je super. Tak. Já bych zdanil... Nezdaním provinci, protože když jí zdaním, ale zdaním jí, hele, ono to je furt plus 3, tak to je super, přidělám trošku peněz, to je paráda. Necháme to takhle, možná jsme se mohli kouknout do diplomacie na něco, ale necháme to tak. Tak, výborně, to je super. V okolí nikde nikdo.
budu potřebovat ale naverbovat ještě více jednotek. Protože mám takový pocit, že to bude větší bitva. Takže my naverbujeme ještě nějaký jednotky. A koho ještě naverbujeme, ty bláho? Koho bychom ještě... Jaký je rozdíl mezi kopíníkama a kopíníkama se štíty, kromě toho, že stojí stovku a jsou dražší na údržbu? Tak, mají štít, jasně. Výhoda proti velkým. OK. Výhoda proti velkým. To mají oba štít, štít. Tak asi větší obrana, že? Obrana v boji zblízka 43, ale mají nižší útok? Nemají nižší útok. Takže v podstatě tohle je stejně dobrý jako tohle, ale ještě o něco lepší. Žádný negativum nevím. Takže je lepší verbovat tyhle necháme pomřít, respektive budeme pospojovávat postupně a nahradíme kopíníkama se štíty. Jasně, výhoda je, že jsou levní. To samozřejmě. A verbujeme jedny. A ještě tyhle jsem chtěl naverbovat. Dobře. Co zase chce ten trpaslík? To je nějaký ukecaný, ty bláho. Doda o neutečení platby. Hele, ne, ti nebudu furt platit, jako. Vidíš to? Jde to i bez peněz. Nepotřebujeme teďka si dělat více nepřátel, než už máme, protože těch nepřátel máme hodně. Takže s kým to půjde, dáme dohodu neutočení, tím si trošku, si myslím, vylepšíme vztahy. Tady navíc jsou zelenokošci, že jo, lamači krků, to jsou budou asi zelenokošci. A tady už je chaos. Nebo jsou to hrabata? Jsou hrabata, ne? Myslím, že... Tady jsou hrabata. Někde. No dobře. Stihneme to ještě. Tak si dáme ještě bitvu. Oh shit. Ale je to přepadení. Přepadli jsme někoho. Na pátém levelu. Richter Weissmund. Moždíř. Pekelná raketová baterie. Mizerná přesnost, to sedí. Šermíři, tři kupidníci. Uf. Pistolníci, dobře. Jo, tak. To zase tak hrozný není. Navíc je to přepadení. Tak tohle fakt nefunguje. Tohle jim nefunguje. Máme přepadení. Tak máme jako výrazně větší výhodu. Nevím. Přijde mi to, že to úplně není jako správně tam rozložený ty síly. Richter Weissmund. Ty bláho, ale ty moždíře a ty rakety tady, tak to je masakr. Ale máme přepadení, takže bychom to měli zvládnout stejně lehce a snadno jako s bestiemi. O, jsme v lese. Ticho. A ty proslulé jednotky mají takový zářivější štíty. Kde jsou? Ale ne. Ježíš, nebylo to v nějakém dílu Total War, kdy escapem jste zrušili to zahajování bitvy? To rozmisťování, tu fázi, já mám takový pocit, že to bylo v nějakém Total War, v nějaké sérii a že jsem to takhle pravidelně omylem vždycky zrušil. Nebo mezerníkem, nebo něčím to bylo. Jo, mají lepší štíty. No, dobře, tak jak to tady vypadá? A samozřejmě krásný štrudl. Artilerie vzadu, což znamená jedno a jediné a to, že naše jízda bude hezky takhle. Jo, ale se potřebujete posunout. Twin Tail Comets? Dvouocosá kometa? To víte, že sloužíte císařovi. To víte, že... Takže takhle. Šermíři, kdo má lepší? Ty nemají vůbec žádnou obranu, takže Sigmarovi synové. Mimochodem proslulé jednotky pojmenovávat nebudeme. Protože ty už jsou v podstatě pojmenovaný.
Ne, nechci přejmenovávat, mají hezký jméno. Nevím asi, jestli to vůbec jde. Tady ani teďka nezjistím. Crossbowmen rozpoutají peklo. To samý by mohli rozpoutat. Tihle střelci. A flagelanti by se mohli vrhnout pak ještě na ten zbytek tady. Druhý flagelanti by se mohli vrhnout tudy má. Co mi tady zbývá? Kopíníci. Ještě mi tady něco zbývá. Tady, tyhle kopíníci. Jenže to není všechno, oni přijdou ještě posily. To není, to je jenom ta první armáda, oni přijdou posily. To znamená, tohle je jednotku. My si necháme v záloze. Uvidíme, odkud přijdou. Tak. Celý to... Smrtonošová vojska se blíží k místu setkání. Zůstaňte v klidu a udeřte, až nastane ten pravý čas. OK. Zautočíme takhle. Takhle. Budeme útočit na jeden regiment, ať to má nějakou štábní kulturu. Mimo jiné. Sem. Proslulý šermíře, že bychom tam poslali. Uvidíme. Tak jo. Tak to je luxusní. Oh shit. Stromy, díky stromy. Stromy nás zatím zachraňují. Palte na ty střelce. Výborně. A flagelanti se rozeběhnou. Tak. Furt koukám, kde přijdou ty posily jejich. Zautočte na ně. Střelci, přestaňte. Vy můžete zautočit takhle z boku hezky. Swordsmeni hezky takhle z boku. Vypalte na ně. Ne, vy útočte na ně. A tamhle jsou. Tak, jízda se... Tyhle kde? Já to jsem přesně očekával. Ještě dobojovali tady. Ne, počkej, ty bojuj furt. Šermíře přesuneme, ty už tam schytali spoustu ztrát. Tak, vypalte na ty jezdce, protože ty nás tady začínají docela trápit. A zautočíme. Tak. A nebo ne, ty utoč sem, ty utoč tam.
jízda na ně zautočí, to jsou střelecká jízda, to je úplně dobrý nápad tohle, ale zautočte na ně, změňte cíl. Vy furt střílejte po nich. Kde máme našeho... Samozřejmě ten nikam... Jo, ten se tam s ním mlátil. Ten se tam s ním mlátil do Aleluja. Chtěl by to víc jízdy, chtěl by to víc jízdy. S tímhle stylem. Proč tady, tyhle... No, tam už jim... Zautoč na toho jejich šlechtice. Sakra. Tak. To je takový zase mlínek na maso tady. Au. Ten jejich šlechtic tam dělá docela paseku. Hele, obejděte to. A vy sem. Ten jejich tam dělá teda hodně velkou paseku. Hahaha, Volkmar, nice, super, super, super. A je to. Chuku je konec, máme v záloze ještě spoustu jednotek. Tam ani nemá cenu už teďka moc posílat, protože tady je takový maglajs, že už se ani nemají kam vecpat ty jednotky. Super, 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 to by bylo za námi, kdo to schytal nejvíc, nejvíce schytali Sigmarovi synové, protože bojovali s tím šlechticem, kopíníci to trošku schytali, protože šli vstříc. Posilám jejich, šermíři jsou na tom překvapivě dobře. Ty bláho, tílensti se vy... 38, to je krásný. Tak jo, super, rozhodné vítězství, rozhodně nám to akorát tak vyšlo na konec epizody. Paráda, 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 1382 proti nějakým 900. Měli jsme jenom 150 stráv, no tak to je luxusní. Kolik peněz? 1000. Co si můžeme vybrat? 608. 608 není málo. Nemáme takový ztráty, abychom potřebovali doplňovat. A nepotřebujeme ani hnedka jít zase do boje. Ti se rozutekli. A dostali jsme Otto von Pupilschicht. Otto von Pupilschicht. Dobře. A... Splnili jsme úkol, dostali jsme úderný meč, máme bojového čaroděje, máme zbraň. Čaroděj, ten slouží jako agent, ale já si ho přidám k naší armádě. Já si ho přidám k naší armádě, což bude super. A... Ty bláho, budeme muset začít dělat něco s příjmama, máme malý příjmy, ale chci trošku snížit nebo zvýšit veřejný pořádek teda. Dobře, mám kdy pocit, že jsme na cizím území, jasně, takže se vrátíme zpátky. Snad jim to nebude chlapcům vadit. A to bude všechno pro dnešek, já vám teda zatím děkuji. Za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z nového DLC The Grim and Grave a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau!